No, pojď si vysílačku, chceš si pokecat? Nebo ty? Ty vole, 4 v jedný díře, ty vole. To tam máte za zábavu, opravdu. Já mám granát, balíme se na tvůj účet, vole. Kam jdem? Harry, jdu do baráku! Harry, jdu do baráku! Tak kam jdeme teď? Nic. Jak to? Mám být tady, je to prezivší. Už? Jako na respawn, jako konec hry. Ty vole, přesně jsem odsaď přišel, kurva. Hele, kam máme jít? Máme jít na respawn nebo kam? Rozumím, jsme na cestě. Ty krávo, to jsme sem nemuseli chodit, ty vole. Všichni na les!